zápas. Věděli jsme, že to je poslední zápas sezony, který hrajeme doma, takže chtěli jsme předvést dobrý výkon. A myslím si, že se nám to povedlo. Přišlo dost lidí, což bylo super, atmosféra byla skvělá a myslím si, že jsme si to užili. Držím palce a vyhrajte to a těším se na další zápas, mám vás ráda. Nezašli jsme moc dobře, vlastně celkem rychle jsme dostali gól, ale myslím si, že paradoxně od toho gólu nás to docela nakoplo. Měli jsme trošku převahu, viděli jsme, že i Slavia dělá chyby, že se toho dá využít. Takže vlastně od té doby si myslím, že jsme trošku převzali iniciativu a dostávali jsme se i do šancí, měli jsme 2-3 šance. Dali jsme vlastně břevno, potom z rohu hlavičkoval Laco těsně vedle, takže mohli jsme přidat více gólů. Potom vlastně já jsem dal gól, kdy tady Flajši krásně nacentroval a já jsem to tady uklidil tyči z voleje, což se mi povedlo, myslím, že to byl hezký gól. A potom vlastně byl poločas, řekli jsme si, že v tom chceme pokračovat, že chceme být aktivní, že se dá hrát. A s tím jsme do toho nastoupili, potom vlastně přišla červená karta, takže jsme se museli trošku zatáhnout, ale kluci to na konci perfektně odbojovali a myslím si, že to byl skvělý zápas pro diváky. Jo, tak já si myslím, že když přišla ta situace ohledně té červené karty, tak myslím si, že jsme všichni čekali, co bude. Mysleli jsme si, že to ani první jsme si myslím, já teda si myslel, že to bude penalta, ale co kluci říkali, tak že ani být neměla, ale tak sudí to posoudil takhle, že byla vlastně červená karta. Ale já si myslím, že jsem nám věřil dál. Věřil jsem, že z toho nedají gól a že budeme pokračovat v tom, co jsme hráli. A myslím si, že i v deseti prostě nám to fungovalo, bránili jsme za každou cenu, chtěli jsme ten dobrý výsledek urvat a myslím si, že se to podařilo. To nebylo tak, že nám o nic nešlo, každý zápas vlastně se snažíme vyhrát a udělat co nejlepší výsledek. Chtěl bych poděkovat všem fanouškům, kteří přišli, bylo to dneska super, atmosféra byla parádní a těšíme se na vás v další sezóně i v Plzni a přijďte i na Celtic. Mějte se hezky a čau.